pondělí 3. listopadu se v místním Kyněmže uskutečnilo první veřejné jednání nového zastupitelstva města Tachova vzešlého z říjnových komunálních voleb. Svoláno bylo dnes už bývalým starostou Ladislavem Macákem, a to v prvním možném termínu. Ano, podle metodiky ministerstva vnitra se ustavující zasedání obecních zastupitelstev má konat v termínu od 3. nebo mezi 3. a 10. listopadem letošního roku. Důležitých bodů měli komunální poslanci na programu hned několik, čemuž odpovídal i značný zájem veřejnosti. Jedná se o zastupitelstvo ustavující a dá se říct i volební, protože se bude volit nový starosta města, místostarosta či místostarostové města, členové rady města a předseda finančního a předseda kontrolního výboru. V úvodu zasedání ale nejprve všech 21 zastupitelů složilo slavnostní slib. Pro víc jak třetinu to byla premiéra. Do nejvyššího orgánu samosprávy poslali totiž voliči hned 8 nováčků. Alespoň někteří z nich vnímají své zvolení takto. No, úplně mě to dostalo. Byl jsem hodně překvapený a myslím si, že tedy tu důvěru lidí bych hrozně rád nesklamal a snažil se pro ně, pro to město krásný Tachov udělat co nejvíc. Nebudu se tajit tím, že to bylo pro mě velmi velké překvapení, ale řeknu krátce, že to budu opravdu zodpovědně a vážně a chtěla bych být přínosem svou prací v zastupitelstvu. Jsem samozřejmě ráda, že mi lidé dali důvěru a vážím si toho. A mě to příjemně překvapilo, že jsem měl takový počet preferenčních hlasů, takže to je úžasný a všem moc děkuju. A doufám, že budeme aspoň v těch 3 mandátech, které nám občané přidělili, tak budeme něco platní. I když to směřujeme do opozice, tak si myslíme, že bychom mohli alespoň z této opozice něco místu přinést. V případě nových zastupitelů nás zajímalo i to, jaké jsou jejich priority v práci pro město. No, víc bych se chtěl věnovat školství, to problému, co jsou tady, Tachovská hala, to bude asi moje priorita, dostat jí pod město, aby nechátrala, nekazila obraz toho Tachova. Chtěla bych určitě usilovat o to, aby se všeobecně žilo tady v Tachově lidem dobře a že jsem přístupná všem dotazům, všem požadavkům, všem názorům prostě a chtěla bych tady pracovat pro lidi města Tachova a být přínosem i pro svoji oblast své školství. Věčný problémem tady v Tachově je určitě poliklinika, to věřím, že budou zmiňovat všichni tázaní a moje taková ambice je rozšíření kapacity mateřských škol. Proto, co už jsme měli vlastně v naší volební kampani a to, co já jsem prosazoval, je podstatně širší spolupráce s jednotlivými subjekty, které jsou ve městě. To znamená město, školy, podnikatelé, zaměstnavatelé, velcí, neziskové organizace, zdravotnictví, tak aby to prostě bylo v jeden celek a mohli jsme spolu to město tvořit. Zastupitelstvo má vedle nováčků samozřejmě i členy s letitými zkušenostmi. Mezi nejdéle sloužící patří například Václav Smihrocký, který v pondělí začal své 5. volební období. Určitě to bylo jako ocenění mojí práce. A přestože jsem si myslel, že už si užiju nějakého volna, tak mi tam lidi dali tu důvěru, tak budu pracovat ze všech sil zase, aby prostě Tachov zkvétal. Pojďme ale k tomu nejdůležitějšímu, o čem komunální poslanci při svém zasedání rozhodovali. Tím byla samozřejmě volba starosty, kterým je od pondělí sociální demokrat Jiří Struček. Na postu prvního místostarosty se nic nemění, opět byl zvolen Václav Svoboda z KSČM. Do funkce druhé místostarostky byla zvolena Jana Hrčková za ČSSD. Tito zastupitelé se automaticky stali i členy rady města. Společně s nimi od pondělí tvoří František Heřman, Václav Smihrocký, Petra Braunová a František Majnl. Samozřejmě je to pro mě čest, protože nastupovat v tomhle malebném krásném městě do funkce starosty, to už něco znamená. Já jsem rád za to, že voliči ve volbách mi dali důvěru, že dali důvěru i naší straně, která zvítězila v těchto volbách. Jsem rád, že se nám podařilo sestavit funkční radu ze všech lidí, kteří nějakým způsobem chtějí pracovat ve prospěch města, což si myslím, že bude i celé zastupitelstvo a těším se na perfektní tým, který vytvoříme v radě i v zastupitelstvu, aby jsme mohli to naše krásné město ještě zvelebovat. Chci znova a ještě jednou a upřímně poděkovat voličům, kteří mi dali hlas. Je to pro mě obrovsky zavazující a slibuju, že se budu snažit dělat i tak, jako jsem pracoval doposud a spoléhám samozřejmě jak na radu,
tak na zastupitele, ale i na pomoc od spoluobčanů tím, že budou dávat podněty, náměty, aby ten Tachov se rozvíjel dál a dál. Osobně já si myslím, že v té pozici samozřejmě to nebude vůbec jednoduché, ale zase si myslím, že mám určité zkušenosti z řízení školy, organizace, která vlastně má podobné starosti, možná v menším samozřejmě než město, a že snad ze spolupráce se svými kolegy v radě hlavně a potom tady v zastupitelstvu, že to zvládnu. Na základě rozhodnutí zastupitelstva budou oba místostarostové pracovat jako uvolnění. Starosta Jiří Struček bude alespoň prozatím vykonávat svoji funkci jako neuvolněný. I nadále tak zůstává také na pozici náměstka hejtmana Plzeňského kraje. Myslím si, že pro Tachov to by mělo znamenat jenom plus, žádné mínusy v tom nevidím a myslím si, že to Tachovu může pomoci, může to být ve prospěch města, když svého starostu budou mít i v pozici radního Plzeňského kraje a mohu slíbit všem občanům, že skutečně na prvním místě je pro mě město, až na těch dalších jsou ostatní věci. Chtěl bych rád využít možnosti naší kabelové televize, abych veřejně poděkoval za spolupráci v minulých 16 letech bývalému starostovi a popřál mu pevné zdraví do dalších let a ať se těší, že ho budu otravovat, budu asi nějakou tu pomoc občas potřebovat. Děkuju mu moc a přeju mu pevné zdraví.